Mám tady s sebou stejně jako minule, jsme se tady sešli s Vorem z týmu Neofight, abych se ho zeptal na pár otázek. Takže Vory, hned na začátek se ti zeptám, jak se ti vlastně líbil turnaj? Turnaj líbil se nám všem dost, byli jsme tady loni, oproti loňsku to je krok, možná skok dopředu a těším se jakoby na další rok, jestli to bude další posun, tak nevím, co nás čeká. Tak tu máme určitě všichni tady radost, že se ti to líbilo. A tvůj tým, teda Neofight, tak skončili na třetím místě po tom, co teďka prohráli. Co říkáš na tu poslední hru? Bylo tam něco, co jste mohli udělat lépe? Protože v jednu chvíli už to vypadalo, že jste byli tak jako ztracený, že jste se hrali na té mapě. My jsme se nechávali hodně odchytávat v midgameu, ale co bylo hodně unlucky, bylo na tom botu, kdy my jsme věděli o tom Zakově, že jde ze zadu. My jsme měli vardy jak v Trajbaši, tak u midu, takže jsme věděli, že je v naší jungli. A říkám, dáš mi Black Shield, já odskočím dozadu, stáhnu tě sebou, ještě když tak outplayed, nemám si kill. Že Tarky utekl moc daleko, neměl na mě range a dostali jsme outplay nakonec. Takže to bylo podle mě docela unlucky a rozhodlo to bot. Myslíš, že tohle byla celkově ta chyba toho, proč jste prohráli? Nebo... Nebylo to to, proč jsme prohráli, rozhodlo to na tom botu, to, že jsme prohráli, se rozhodlo potom těma odchytama už v midgameu, všude možná po mapě v jungle. A když bys si měl říct teďka jakoby finálně, jestli jsi zklamaný nebo jestli jsi prostě šťastný za to třetí místo, jaký by byl tvůj finální úsudek, kdyby si měl třeba i mluvit za tým? No, nadšený nejsme, zklamaný nejsme. Jakoby... to třetí místo, to je prostě takový ten mezistřed, že jsme na té bedně, což je v podstatě úspěch, ale může to být prostě lepší. Tak jo, je něco, co bys si chtěl vzkázat třeba fanouškům Neofightu, třeba do příštích turnajů, kde tě najdou a tak dále? Rozhodně, že budeme hrát ještě líp, pojedeme tryhard a na dalších lankách ukážeme ještě lepší výsledky. Takže tady jste to slyšeli, tohle byl Boris z Neofightu. Bory, já ti děkuji za rozhovor. Taky díky. Gratuluju k třetímu místu a teď poprosím ty dva, který jsem řekl, aby tady čekali, oni tady nejsou. Hned jsem zpět. Tady zároveň. Jsem vedle mě, druhého zprava. Mám tady Denika z týmu Fraternitas a Pepouška z týmu Esuby. Takže chlapi. Vy se teďka utkáte proti sobě ve finále, tak já se zeptám, jestli se nepletu, tak vy máte bod navíc, vy začínáte s jednou výhrou. Myslíš si, že to budete mít o to těžší, nebo si věříš, že prostě Fraternitas tak tu výhru získají a vyhrají ve finále? No tak, vzhledem k tomu, že jsme to finále toho Winnerbreaku to pokazili, tak ta jedna hra určitě je nějaký advantage, ať už psychický, nebo i prostě mají tu výhodu psychickou, budou do toho s dobrou mentalitou, ale snad se s tím nějak vypořádáme. Co ty na to řekneš? Vyhrajeme. Dobře. Jak se vám zatím líbí turnaj? Užíváte si to tady v Reloadu? No, jako je to dobré. Je tady teplo? Je to strašné teplo. Co je, no. Jinak jako, aspoň, že jsme zásobováni studenýma, tigrama a vším možným, je to fakt super. Ale je teplo. Je teplo, no. Co tady? Je to Pětín, hry jsou dobrý, takže jsem spokojený. Tak to je super. Je něco, co byste si chtěli říct, jak vždycky říkají, dělají boxeři, nějak se trošku jako poškádlit před tou velkou hrou o tak velký ceny? Bacha na red buff. Tak jo, takže tady to máte. Tihle dva tak si teďka utkají v posledním zápase dnešního turnaje. Utkají se o hlavní cenu, což je 1200 euro. Tohle je Pipoušek se Suby, tohle je Denix Fraternitas a tyhle dva týmy teďka uvidíte v posledním zápase dnešního turnaje BO3 ve velkém grand finále.